se, Makio, chtěl jsem dneska zase u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A už jsem sem, že to je za náma krásně vidět, že jsem už trošku stavěla. Vybrali jste si teda modrý a bílý dřevo. Bylo tam sem tam i zelený a růžový, ale růžový jsme vlastně už v jiné sérii měli. Jo. Tak jsem vzala vlastně tuhle bílou a modrou. Ale zjistila jsem, že tady je dokonce úplně bílý dřevo, ale bohužel na to saplik ještě nemám. Takže zatím to vypadá takhle. Tady to bude vyplněný ještě sklem, jo, ale to jsem ještě nějak netěžila písek a vlastně nevím, jestli ho, jo, tam asi je. Takže to, tady máme samozřejmě i druhý patro krásně, krásný výhled si myslím. Jak bys možná mohl říct, že to vlastně ještě ani není dodělaný, jako jo, není to náhodou. Dodělaný. A samozřejmě můžete si dostat krásně i dolů. Dej, ale tady bychom mohli ještě nějaký stěny udělali, ne? No samozřejmě. Jo, to potom ještě nějak uděláme, protože... Samo sebou, a tady jo. Jsme úplně dole. V podstatě tady bychom mohli udělat takovýhle výtah i dolů někam. Jo, jo, můžem to vždycky. Tady jsem to vždycky i jakoby jsem si sem dala takhle hezký plůtek a vlastně je, tady mi chybí dřevo. Tady je vlastně použitý to zelený dřevo. Takže aspoň někam jsem ho dala. Jo. No, jinak v tomhle díle já si, nebo s Vendou zasadíme tyhle ty stromy, co jsme si vlastně vytvořili v minulém díle, myslím. Myslím, že jo. Jak jsme si je vylosovali, já ti dám jeden. Jo. A dám ti ještě jeden. A jo, tyhle ty. Jo. Jo, jo, tak ty chci zasadit, Venda. A vlastně teďka, nebo zkusili bychom s Vendou udělat questy na seedy, jakýkoliv různý, jenže bohužel vždycky potřebujete dva, já je nemám. Mám jich tady tři prdele, jsem si tady hezky udělala a samozřejmě ty, co tam jsou, tak nemám. A ještě teďko předtím, než to uděláš, tak jenom dám ještě lomeno set home, protože ano. My teď na to máme quest, že máme dát lomeno set home. Ano. A já dám teďko detect submit. A jo, a získáme lahvičku s expama. Ježišmarja, kde to máš? Hele, dostali jsme. A kde něco, to máš? Ale, nebo ne, jenom jeden level jsme dostali jakoby v expech. Jo, já jsem tady ještě neudělala tohle. A kde jsi to našel? Hele, nevím, nějak jsem to tam dostal. Na to kašlu. V podstatě, počkej, ještě tady, jo, já chci to kuře, dobrý, mám kuře. Když dáš, jak máš tu furnensku, počkej, v těch questech, jak no. Máš furnensku, tak přesně vedle ní máš set home, jo. Tak tam můžeš dát claim a dostaneš za to něco. Dostala jsi to? Ne. Tak jsem to asi dostal jenom já, ale můžeš už koukat dál jakoby na charcoal ne. Nějaký divný. Ale je tam jedna z jedný, jo, už to můžu. Jo? Už můžu. Já měl jsem dát to detect submit. Jo, ono to předtím nešlo, už to mám. Tak, super. Už to mám. Tak jo, Veno, kam bys si chtěl položit ty saplingy? Hele... Já bych to viděla nějak jako na tohleto. Klidně, můžem. Místo, protože tam mám množírnu klasických stromů. A tady bychom měli ty ovocní, teda pokud to... Aha, to nejde. Oni nejdou zasadit. My to můžeme zasadit jen jako do něčeho, jo? Jak jako do něčeho? No jako, že do nějakého speciálního bloku, nebo jako jak? Ne, ona tady vlastně, ta lína vyschla. A jo, dry grass blok, no. No, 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 potřebujeme na támhle tu si zasadit. Teda, jo. To. Doufej. Tady asi budu, no já to zkusím to tam dát a když tak to zničím. Jo, tady zkusím. Už to dám. Jo? Tak vezmeme si ty bloky od tamtud, ne? Jo. Tak jo, tak to seber. Já mám málo místa. Asi tam možná pak i... jo, mám 10 dirtů. To je dobrý, to v pohodě. Pak asi sem nějak musím to donést tu hlínu. To potom nějak donesem, anebo si můžeme udělat takový ty, co jsme na to koukali, přece takový ty čestky, do kterých se nám to bude dávat automaticky. Jo, jo, to bychom taky mohli. To by mohlo být možná lepší, ale na to ještě potřebujeme hodně ironu a to bude muset i těžit. Můžeš. To by se teoreticky mohli třeba přes příštím díle třeba jít těžit, protože tady bude určitě hodně nových oreček jo, a tak. Takže to by mohlo být super. Tak jo, já jsem to tady takhle položil, jak maky tamhle v dálce nějaký drak, vidíš to? Ne. Aha, tak ty to nemáš, no tak nevadí, tak potom já nemám potom asi zaplý tolik čanků. Jo, viděl. Ale tamhle prostě v dálce je jakoby... Jo, počkej, vidím, jaká stavba, ne? Jo, z obsidianu drak. Jo, tak to vidím. Vidím kulisu a nemám moc... Jo. Nějak tě koukám, že máme wildberry bush. Jo, a pod sebou máme zombíky. Slyším to zombíky. To není moc dobrý. Že jo? No, nevadí.
Aspoň jsme připomněla, že si mám zapnout zvuky. Ty je nemáš zaplý? Ne, už jo. Ty seš jelítko. Jinak lidi, klasický všechny sídy dostanete z této trávy, která není to vždycky, prostě musíte roztřískávat a něco dostanete. Cranberry seed. Já mám všechno od každého něco a vždycky jenom jeden, jenže já potřebuju ty dva. Já mám další, co to je? Nevím. Kettleberry seed. Co to sakra je? No já už mám jakože plno, ale každý je jiný. Je to hrozný, ale je to tak. Jako fakt trošku nechápu, jako co to je za seedy. Jo. Je to na houby. Ale kdybys jako měl ty rajčata nebo cibulku, tak by to bylo super. Hele, zatím nic jo, ale maně jsem si všimla, že všude je takhle vykotlaný, se takhle prokopu, všude je takhle vykotlaný to jedno patro. I u nás to bylo. Já si myslím, že to je asi nějaká chyba v čanku. Je to možný, i u nás právě pod barákem je díra, takhle jenom jednoho bloku, hele. To já jsem tady vykopal, to tam, já už nemám místo. Eggplant, jestli já chceš. Já toho Cože máš? Eggplant. Klidně mi to hoď všechno. Tady, jestli chceš, vem si to. Je, to už tohle taky nemám. Tady mám normální síry, na. Jo, ty mám taky. Já mám i kutn. Winter squash, nebo tohle co to je? Tohle chci taky. Ale to nemám, to nechci. Já už nemám místo. Industrial herb, na. Už místo nemám, Vendelíne. Soybean, to taky nemáš ještě, hele. No asi ne. Koukej. Jsem tam hlínu. Koukej, jak to tady hází. Ná, vem si to. Já musím vzít ještě tohle, vem si tohle. Ne, já nemám místo. Já ale místo taky nemám. Ná, vem si to, já jsem měl jíst. Ale na to ne... Dobře, mám to. Hrozný, ale začíná nám tma. Ajaj. Jinak už minule mi to moc nerostlo a... Ono to asi chtělo prostě víc času, ale už mi to hezky roste, máte tam 33% a vlastně roste to strašně pomalu, mám, co je? Mám kaktus fruit. Hustý! Něco s kaktusem spojený, jo. Hustý. A vlastně roste to strašně pomalu, což je úplně naprd a vlastně naprd, že tady máme tu debilní hlínu. Jo. Takže Václave, někdy dostaneš za úkol a uděláš mi tady krásné, klasický, to. Krásné, hlínu. Klasický, jasně. Prostě klasickou hlínu, myslím, že jo. Já nemám místo a je prostě blbý, že na ty questy potřebujete vždycky po dvou a vy na to nemáte. Hrozný. Jako vůbec já taky nevím, kde třeba sebrat nějaký ty věci, to. No, prostě je to úplně na prd. Ano. Nemám tady tu. A ne... A cože přesně potřebuješ, Maky? Já potřebuju... Počkej, tohle to už je hotový. Řekni mi přesně, co potřebuješ. Mám rýži, ale já potřebuju semínka rýže. Jo. To je super. To je na obědu se vyspat. Ne, že já jsem tady našel teda nějaký taky věci a mi řekni, jaký přesně potřebujem. Rajče, cibuli a ještě něco. Rajče, cibule, no tak to teda fakt nemám. Korn ještě, kukuřici potřebuješ. Jo, počkej to. Teda to vám řeknu, teda hledání takových věcí, to je fakt jako naprd. To je úplně na hovno. Jako, a jinak se nedostanete dál, prostě to je... Oni si tak to zatím takhle hezky nahážeme do čestky, samozřejmě už je plná. Nevadí. Tady si vezmu hambáč a hodím tam třeba tohle. Tam si hambáč? No co, mám tady ještě jeden. Maky si dá hambáč. Jo, protože mám málo hápek. Teda, hangru jsem chtěla říct, samozřejmě. A, Endo, když teda, to jsou hezký kytičky. Zkusíme do příštího dílu teda Vendo udělat si větší tu farmu a zkusíme to získat, ale jinak mě strašně zajímá, jestli tady náhodou neroste bambus. Jo, to si chtěla vlastně, když tady no. Máme tu, vlastně my tady máme menší džungly a vlastně tam je zelená jakoby voda, protože tam je jiný biom, což ta zelená voda je taky hustá, jo. Ale jestli tady nebude náhodou třeba takhle v okolí bambus, musíme na tamtu stranu. Bambus. Ano. Jako co takhle vidím na té mapě, tak zatím teda jako nevidím, že by tam bambus byl. Seš mrtvej. A říkali jste, že z těch z chameleonů vypadává barvivo a z toho si můžete udělat pak armor, už mám 3, který vlastně mění barvu, takže to chci. Je to chameleon.
Tady jich bude asi hodně, si myslím. Moje jsou celkově docela dost. Ale jako... a jsou tady jiný včely. Je, papoušek. Taky mám papouška, jak se vůbec včel, můžeš... samozřejmě včel, včelám se budem věnovat taky. Hele, jak si můžeš ochočit papouška? Vůbec nevím. A lidi s těma drakama takhle, my to víme, jak se to jakože dělá. Hele, meloun. Lidi, napište nám, jak si můžete ochočit papouška, jak si papouška. Meloun... Ne, co to je? Jo, ovce. Vážně mám sít na špenát a na čaj. Fakt, hustý. Čajovej sít. Je blbý. No. Jdeme se podívat dál. Ty kráso. Je papoušek, prasátko tmavý. Teď mám salát. Teďka máš salát, jo. Oh, a jahodu. To vypadá. Oh, tak tamhle se chci podívat někdy. Co máš? Pojď sem, klidně se na mě portním. No, ale to asi jinak nepůjde, já jsem tady úplně někde. Je tam zase ty barevní včelky. Čuč na to, to je hustý. Hrad? Vůbec jako celkově tohleto, ta plantáž. Ano, přesně tamhle to vypadá, jak kdyby tam žila nějaká ježibabka. Takže tam žiješ ty? Já nemám velký nos a pihatou... bradu. Jo. Co? Nevím. Dobře. Řekl jsi to ty. Fajn. Sakra, já se chci odtud dostat. Ne, že ne, já furt nedostávám ty věci, jako co potřebujeme přesně. No. Přesně ani jednu věc z těch věcí jsem nedostal. Jo. Tak to je smůla. To teda. Je, chamelon. Chcípni. Počkej, tomato. Jedno, já potřebuji dvě. No mám dvě? Pojď sem. Jo, super. On mi zdrhá. Já vůbec nevím, kde seš. Tady, na stromě. On mi nedal barvy vochcí. Pak jeden. Ale tahle ta tráva je, teda tráva, tahle voda je luxusní. Fakt boží. Je to tu zajímavý. Jo, musím říct, že s naším způsobem jsme si vybrali fajn místo, teda krom té hlíny, to mě teda trošku vytáčí, ale to nevadí. Ta hlína je pěkně na prd. Ta no. Je na prd a pak ji asi... teda ten strom už mám. Jí budeme muset asi vyměňovat, no. Nevím, ale skopu to. Tadle ještě nemám, myslím, že. Ale v tamtom dílu jsem ho měla. No potřebuju ten korn, furt to nemám. Nemáš, nevadí. Já to tady hezky vykopu, chci ještě sapling. Ano, už ho mám, super. Takových sídů, co z toho dostávám tady a furt nic. A, teď a to, co jako... chceš, tam není, viď? Jo, si mi tady ještě něco kouslo, ale nevím. Fakt? Hustý. Což nebylo moc hustý, Maki? Kouslo ale jo, to? Je to hustý. Ne, to mě ale kouše. Ale hodně včeliček tady je, ale nic zajímavého nejsme. Vlastně o tom tu jsme přišli, že jo, úplně. No co jsem dostal? No. Santaloupe. Co je, to je? Je to jenom berany, nebo co to je? Ale nevím. Co je sakra santaloupe? Ale nevím, to musíme zjistit, ale... Vendo, já se na tebe portu. Jseš doma, nebo ne? No mám, teďko počkej, já jsem dostal další tomato. Ne, nejsem doma. Tak další jsi. Tomato seed jsem dostal, ale úplně jiný. Jaký ti chceš? Ty vogo, tady je to nějaký hluboký. Hele, jaký chceš? Takovejhle? Já chci červený. Koukej. Asi jo? No koukni se do knížky, ne? Já nevím, řeknu. Knížka. Knížka zlato. Jo. A ty máš jeden? Nemám. Sakra. No tak nic, no. Takže tomato seed, ten druhej vyvázu. Mám kiwi seed. Co? Aha. Kiwi. Chili, grape, ginger. Vážně, kiwi? Jo, a mám i expi. A, mám tomato, dvakrát. Jo, super. A sezamové semínko mám, fuj. Ale tak ještě takhle budem kopat, jo, hop. Dietu žádnou nechci. Až tak? Jo. Je, kytičky, mi řekni, ale co to je za díry, proč to takhle je jakoby vytvořený? Právě vůbec nevím, a mám malinu. Red orchidej, to nechci. Tady mám černý prase. Marshmallow root. To vůbec kiwi. Nechce. Máš kiwi? Další. Ale asi se musíme dostat zase domů. No měli bysme, no. Ty dňuzně jsou příšerný. To teda mi povídej. V podstatě, když dáš lomeno home, tak by ses měla dostat domů. Jo. Zkus to schválně. Ale tady si něco nechal. Já jsem tam hodně věcí nechal, Maki. Rup. Zkus dát lomeno home. Počkej, tady ještě něco vidím. Je! Rice seed. Ježiš, já jsem dostal ne kaktus, ale... Kaktus?
Co? Ne, já nevím, jak se to jmenuje, to je jedno. A už jsi doma? Ne, dej lomeno home. Funguje? Ne. Fakt ne? Takže si to nenastavilo. Tak ne. Já zkusím dát lomeno home. Jo, mě to funguje. Dobrý. Tak se portni sem a dej ještě... Tak to uděláme. Dobře, tak nic. Čekaj, já si ještě taky to tvoje. Já splním ten tvůj quest na ty tomáta. Jo, už to mám taky splněné a samozřejmě... Ano, vem to prosím, i tamhle to já nemám místo. Musím to trošku vyklidit, pokud tam něco bude stejného, což vypadá, že není. Což je trošku naprd. Ne, to jsme úplně v háji. Tak, další coiny. Vendo, máme málo místa. Počkej, bonus, co dostanem? Bonus. Já jdu dělat další čestku. Mlíko. Mlíko. Mlíko, meč a tady nějaký věci, hele, na. Počkej, já to zase dám takhle. Tady mám takové chyví věci úplně. Kam chceš dát ty sídy? Jsem do tady velká čestka. To si ti tam nevejde, máky, kolik jich mám. A to je zajímavý, že ty klasický stromy, a tak vejde. Tak ty rostou, ale ne ty ovocný, to je zajímavý. Je, to ne, už zase. No, musíš si dávat bacha na tu kytku, no, za to já nemůžu. Hrozný. No. Ok, co tady máme další quest, ještě něco? Teda krom těch doletých bylinek, nebo ty no, to je úplně na houby, počkej, tak se na něco kouknem. To tady bude ještě na dlouho. Asi upečem prepper fresh. Teď koukám, copper upgrade, to jsme udělali všechno, to jsme udělali minule. A co tady charcoal? Charcoal briguete, to bychom teoreticky mohli udělat někdy příště, že bychom si natěžili ten coal v podstatě, nebo my potřebujeme vlastně charcoal, no, což je vypečený dřevo, no, takže když tak můžeme vypéct dřevo, můžu na to. Trošku víc ho tam dej, budeme možná potřebovat víc. Dobře. Nemusí jít tolik, ale dobře. Ale tak když mám, tak dám. Dobře, no. Jo, my já budu to dávat tyhle ty mrňáky. My to dáme malý, my potřebujeme 4 malý a podle mě ze dvou nebo třeba ze 4 se... Se dělá velký. A možná i z 9 třeba. Tak dobře, takhle nedám všechno. Počkej, to zjistíme schválně, já to dám takhle, ze dvou. Dobře. Jo, ze dvou. Zasačí ze dvou, jo. Takže my potřebujeme ještě 2 a 4, takže 6 těch malých. Dobře. Venda ještě... matika. No, konečně mi to něco jde. Takže v a klidu. A tam další. Jo, já to dám do té druhé pece. Super. Tak. A máš nějaký to barvy od toho chameleona? Mám 2. Dáš mi? Na. Chci si udělat chameleona, co? Dej mi to. Já ti to sebral, ježiš, Bart, chci to mám z toho. Jo, sebral mi to. Mám 5. Mám si počkat, anebo si mám udělat helmu? Udělej si helmu. Dobře. Máme quest. O, super. Tak, aha, tiny, získali jsme z toho další tiny charcoal, že takže paráda. Nejde. Super, super. Tak a potom tam je další quest, že nature fuel a to, že máme získat 10 koulů, no takže jo, to už potom, klasický, jo. To už musíme potom teda jít asi do dolů, takže to asi dneska na to už kašlem, na ten důl, to už dneska jo, to asi jo. To bych asi udělala u dalšího dílu, já tady odevzdám ten coin a... Více hustý? No. Tady máme quest, že máme získat 3 vlny. Jakýkoliv 3 vlny. No. A to asi koukám, že bílý, a to je jedno. Ale získáme za to 2 a jo, vajíčka. 2 vajíčka, takže podle mě dvojnásobně, takže budeme mít 4 vajíčka. Aha. Nějakých těch lam, nebo něco takového. Lamp, to je ovce, lásko. Jo, tak ovcí, pardon. Já vím, že ty zvířata ti moc nejdou. Budeme si ale moc udělat farmu. Já tím pádem potřebuju jenom jednu vlnu. Já mám totiž 2 ještě z minula. Jo, já žádnou nemám, tak počkej. A máš to? Máš nůžky? Mám nůžky. No, já možná mám i u sebe nějaký. Tak já jdu sehnat jednu vlnu. Dobře, tak jo, seženeme vlnu a ukončíme to. Venda šel teda pro tu vlnu a nějak jsem zjistila náhodou. Nebo spíše to, že na této hnusné trávě, vysušený, tak roste i kaktus, což je super, že nepotřebujeme písek. Takže to je úplně super. A už mám. Máš super. Mám dokonce chameleona, tak já jdu taky zabít. Zabij mi ho.
A určitě, já bych se možná v dalším díle podívala někam, Bendo, co ty na to? Chceš? Já bych spíš se kouknul do těch dolů, protože to bychom celkem potřebovali. Tak uděláme důl, dobře. Protože tady máme na to i ty questy a to se bude hodit krásně. Teď je mezi tím ještě vezmu meloun, protože tady jsem ještě našel meloun. A už se na tebe teda, nebo na tebe, už se portuju na home. Jo. Tak a hele, prosím tě, tady máš teda zase kamufláž. A tady máš dokonce vlnu, mám dokonce dvě. O, super. Tak jo, quest super máme. To je hrozně, jak vždycky nesmíte být na tom. A koukám, že jsi to mohla sebrat jenom ty, jo, takže jenom já to něco. Nemám. Jo, jenom něco, co vezmeš ty? Takže máme dvě, já nemůžu ani jednu, nebo musím, já si musím zvolit. Aha, no. Dobře, takže si zvol to první. To první si volíš ty? Ty. Dobře, mám hnědý teda. Já beru toho bílýho. Dobře. Tak, claim, mám ho. Když bych to tady zabarikádovala, tak to můžeme mít tady. Chceš zatím to mít dole? No zatím jo, provizorně. No ale oni budou lézt do té vody a oni tam budou v tom blbnout. Jo, to je pravda. Což je pěkně naprtno. To je naprtno. Hele, tak zatím to takhle necháme, pak si dobře, uděláme... Dobře, pak to teda to... Uděláme si tady někdy nějakou rychle barikádu, jo, a dáme to do toho. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Jo. A krásný naše, cože jsme to měli, ovečky. Jo. Si vypěstujeme v příštím díle a teda podíváme se konečně do dolu, takže budeme těžit, takže můžete se na něco co těšit a další díl bude u Wendy, teďka už jsem se zamotala do toho, takže se mějte krásně a čus. Čus.